hey now, hey now. No tak holky, šup, ujede vám autobus. Betty, dělej, co tam děláš? Dávám si za senkou. Ale autobus už je tady. No a ten počká. To určitě, to bych chtěla asi tak vidět. Betty, dělej. Už je pozdě, odjel, jako kdyby jsi musela malovat. Vstáváš nejpozději a vždycky se na tebe čeká. Stejně máte dneska plavání, nebo co, tak si ti dosteče. Máme, no a co jako, tak se namaluju znova, ne? Jaký no a co, nebuď drzá, ano? Blá, blá, blá. No Betty, ty jsi ale drzá na Barboru, že? Ty se do toho nepleť, jasný? Budu se do toho plést. Tak ale pojď, půjdeme, já to nebudu poslouchat. Jo, jasný, jdem, jen jim to řeknu. Čau, my jdem. Holky, počkejte na mě. Ahoj, už jsme doma. A máme úkoly. Jo, ale jenom jeden.